přistala na dalším domácím utkání druhé ligy vodního póla skupina Východ. V tomto utkání proti sobě nastoupí domácí družstvo Stepu Praha proti družstvu SK vodní pól Drážďany. Vývoj hlasoval pro Edmund Gester, geovědník Nehracích Živhaler Praha Podolí Vilkoven. Tudem kvalitem hlasovali na os Štýl, Step Praha, King, SK, Papa Dejzen. Vážení přátelé, dovolte mi, abych navázala na tradici minulého utkání a poděkovala dalším příznivcům vodního póla za podporu. Poprosila bych kapitána domácího družstva pana Tomáše Petra, aby pozval paní Marii Reskovou a pana Marcela Dvořáka a předal jim malou pozornost. Já teda si oranžový, ale klubový barvy mám.